pořadu. A Ivo, já mám takovou milou povinnost. Když jsme spolu začali spolupracovat, tak se to lehce pamatuje. Mí dětem byli tři, jejich 8. Já poprosím o kytičku, kterou tady mám připravenou. Já vám chci poděkovat za příjemnou pětiletou spolupráci. Děkuju. Děkuju. Už jsem tu po tolikáté a hrozně jsem si tohleto místo, nejen ten zámek, ale celý Klášterec oblíbila a strašně ráda se sem vracím. Takže jsem ráda, že poprvé loni jsem tady měla výstavu svých sbírek starých věcí a letos to jsou moje obrázky, tak doufám, že se vám budou líbit aspoň tak, jako se vám líbily ty moje staré krámy, které sbírám už více než 40 let. Jinak chci říct, Ivo, že ty obrázky, když já jsem je instaloval s manželkou, tak opravdu to bylo příjemné dopoledne, kdy jsme se dívali do toho světa, který na vás dnes čeká. Já to prodlužovat nebudu, já i vy zaspívám ještě jednu oblíbenou písničku a pak vás zveme na výstavu, na pohoštění a přejeme vám příjemný zážitek a chci poděkovat inženýru Petru Hübnerovi, že nám to umožnil, ze zavázání krásné květičky Haničce a ještě jsem tady chtěl pozdravit paní Brázdovou, která stojí tady, která nám pomohla s výstavou sbírek s nábytkem. Děkuju, zdravím vás.